Poczekaj, a Fabio zawalił auto szkole, aby sam roz... Autobusy! Ale to ale lepiej, tylko kos. To má záchod, úplně do tematizaci. Ne, ty má se tak. Hi. Nice one. Hi, Hito. Hi, guys. Oh, no, sorry. Okay. Yeah. Můžu dělat dva. Chcete hrát ty dvě pěstu? Jo. Kde ty kámoš? Pojď. Nejdy, nejdy, hoďte zase. Když jsi možná vzal granáty, tak bysme jich měli víc. On mi dával hity skrz to, kámo, bych vyskakoval, ty vole. Minus danger. Mámo, co to bylo, ty vole. Co? Dan. Já se překlám s tím Ajkem, zkouším s tím jinak. Kámo, what the f... To je dobrý jeden, ne? Kamo, i sedmička asi... Stále mi utrží ten balíček. Musím se odhlásit od battlelogu. No, login. OK. Dobrá hra, oto. Rage? Mhm.
to máme stiahnuté, tú hru, a normálne tam je lúby. Také hry nepoviem. Pardon, to je šok.